Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího guidu z WoWka. Tak, já tady jenom potvrdím dungeon, jo. Dneska tady pro vás mám připravenou valentýnskou raketu, protože prostě i když Valentín je svátkem lásky a všeho takovýhle, tak pro nás nerdy tady prostě museli do WoWka udělat tohle z toho, což už je tady pár let, nevím přesně jak dlouho, ale o co jde, tak tam ta raketa padá z takových krabic, kterou dostanete na konci tohle dungeonu valentýnskýho, který je v Shadowfang Keepu a je to tady cool, že to jako aspoň využívají ty starý dungeony. Tak, ten dungeon se jmenuje The Crown Chemical CO a z tohle hardship boxu padá ta raketa. Tak, no, co je na tomhle tom dobrý, tak já to momentálně sice jdu na 110, ale když se kouknu, tak určitě tady bude někdo, jo, tady třeba stovka. Tady tejpek to jde na stovce, takže nemusíte to chodit jenom na maximální levelu, můžete to chodit od té doby, co máte, myslím, že to také od té doby, co máte Dungeon Finder. Takže od nějaký té 15, nebo kdy to je, jo, od 15 by to mělo být. Takže od té doby byste měli chodit tady ten dungeon, takže se to dá dost krásně dropovat na všech postavách, já to dropuju většinou na všech, hlavně tady padají taky tady ty masty, Love Tokeny, který se hodí případně nějaký, to je pak mounty za 270, bohužel se nedají prodat. Tak, plus tady ještě padají takovýhle věci, které jsou, no, ničemu z tohohle. Nějaký jídlo, nějaký čokolády, z toho dostáváte tohle a z tohohle padají ty love tokeny a nějaký goldy. Plus to je dobrý na autech, že za ten quest je zhruba 30 000 expů, podle toho na jakým jste levelu, na nějaký stovce je myslím 30 000, takže se tím dobře dají vylevelit auti. A nebo aspoň vypomoc, protože ten Valentín nějak dlouho to běží, no, mám trošku zpoždění, já vím, ale ještě je dost dní. No. To bylo asi všechno pro ten guide, protože už nevím, co bych vám víc řekl k tomuhle, je to prostě jednoduchý, stačí si prostě jenom tady dropnout raketu, která vypadá asi následovně, bych ještě možná mohl ukázat, pokud si pamatuju, jo, je to tohle, celkem kůvaková růžová, no. Dobře, vypadá strašně, ale hej, ten mount by se hodil do sbírky. Nicméně, jo, to bude všechno, takže já se s váma loučím. Pokud se vám video líbilo, tak určitě dejte like, případně sdílejte, nebo pokud mě nemáte odběr, ho můžete ještě dát a já se s váma. Uvidím příště, mějte se a čau.